žádnou námitku. Já bych, jestli dovolíte, ráda uvedla to dnešní jednání takovým sdělením, které by naznačilo a vysvětlilo návrhy, které zazní z řad našich zastupitelů za lepčistí občanský spolek LOS. Vážení kolegové, vážené dámy a pánové, lepčistí občanský spolek LOS získal v letošních volbách silný mandát. Budeme mít v tomto volebním období 6 zastupitelů. Věříme, že naši voliči ocenili naši vytrvalou snahu rozvíjet občanský život v obci, nastavovat férové a otevřené podmínky a koncepčně přistupovat k hospodaření s obecním majetkem. Tato důvěra je zodpovědností, kterou si dobře uvědomujeme. Náš spolek výrazně posílil, ale zároveň si uvědomujeme, že většinu zastupitelstvu jsme nezískali. Vítězem je Sdružení Liběda, které si udrželo dosavadních 7 mandátů zastupitelstvu. Přesto však dosavadní koalice vládnoucí Liběda, ANO a TOP 09 oslabila. Takové jsou počty. My si uvědomujeme, že v důsledku tohoto rozložení se naše město, vedení našeho města, dostává do poměrně složité situace. V povolebních jednáních jsme proto vítězi Liběhradu pogratulovali. Vzájemně jsme se i s ostatními subjekty shodli na téměř 100% programové shodě a nabídli jsme spolupráci. Věříme, že spolupráce všech volebních subjektů by v dnešní době, kdy v městě očekáváme poměrně významný rozvoj nové opětné zástavby i samotné investiční akce města, že tato spolupráce by byla pro město nejen přínosná, ale že je téměř nutností. Ne téměř, je nutností. Rozhodnutí postavená na převaze jednoho pouhého mandátu, takováto rozhodnutí považujeme za riziková. Zpátky dnešnímu jednání a dnešnímu programu, kdy budeme rozhodovat o obsazení pozic ve vedení města a v kontrolních orgánech města. Pokud nám bude ve výkonných orgánech města nabídnout prostor odpovídající těsnému výsledku voleb, jsme připraveni jej převzít a přispět našimi zkušenostmi a znalostmi k dalšímu rozvoji města. Pokud naši kolegové zastupitelé tuto odvahu spolupracovat s námi v koaličním uspořádání nenajdou, jsme připraveni pracovat pro město v roli konstruktivní opozice. Zdůrazňuji toto spojení konstruktivní opozice. A to proto, že jsme přesvědčeni, že je nutné po letech znovu nastavit demokratické principy a svěřit, tak jak je tomu ve většině obcí, svěřit kontrolní mechanismy do rukou opozice. Mluvím tedy o kontrolních mechanismech, o kontrolních výborech. Jen takto může kontrolní a finanční výbor fungovat jako dobrá trojkolejka pro vedení města. Vážení zastupitelé, kolegové, přeji vám, abyste dnes volili s rozvahou a zodpovědností v celém městu. Děkuji.